V areálu čistírny odpadních vod v Tachově se už několik měsíců buduje nové moderní zařízení. Jedná se o sušárnu kalů, která po zprovoznění výrazně sníží jejich hmotnost a objem a zároveň zajistí jejich hygienickou nezávadnost. Předpokládané náklady rozsáhlé investice činí 55 milionů korun. Toto zařízení je určeno k tomu, aby zajistilo zpracování veškerých kalů, které vznikají při čištění odpadních vod na okrese Tachov. To znamená, kromě kalů z čistírny Tachov sem budou sváženy kaly z čistírny Stříbro a Chodová Plana. Už z názvu je patrné, že kaly se budou prostřednictvím moderní technologie sušit. Jejich objem se díky tomu sníží 4x. Pro zařízení v Tachově to znamená ze 4000 tun ročně na 1000. Výsledkem procesu bude vysušený granulát, který se snadno skladuje i převáží a lze ho následně využít jako surovinu pro další zpracování, například v energetice nebo ve stavebnictví. Další možností je zemědělství. Protože procesem usušení dojde k takzvané hygienizaci kalu. Kal splňuje parametry tak, aby mohl být využit při zemědělské výrobě. Kromě toho samozřejmě můžou být i další směry, což můžou být rekultivace nebo výroba jiných hmot stavebních, ale vždy bude záležet na kvalitě kalu a legislativě, která bude definovat možné použití. V kontextu s výstavbou nového zařízení nás samozřejmě zajímalo i to, jaký bude mít vliv na ovzduší a hlavně, jestli nebudou výpary ze sušení kalů cítit. Ne, tohle můžu říct naprosto zodpovědně na základě zkušeností ze sušičky, kterou provozujeme v Karlových Varech a je o polovinu vlastně výkonově větší. Veškerý vzduch, který uvnitř toho procesu vzniká, je jímán a probíhá jak chemickým, tak biologickým čištěním. Před samotným povolením stavby jsme prováděli rozsáhlé studie vlivu na rozptylové podmínky. Byla to jedna ze součástí podmínek zjišťovacího řízení EIA. Výstavba regionální sušárny v Tachově začala ve druhé polovině loňského roku. V současné době se stavebně upravují objekty, kam bude posléze umístěna samotná technologie. Projekt je ve svém běhu, jsme přibližně 4 týdny za harmonogramem. Toto zpoždění je způsobené covidovou situací ne pouze v České republice, ale i na straně výrobce sušičky, která bude montována ve Španělsku a následně v průběhu května k nám bude doručena na stavbu. K dnešnímu dni jsou dokončeny hrubé stavební práce a pokračuje se v zahájení prací na jednotlivých dílčích technologiích. Celá akce, jejíž realizaci zajišťuje společnost Vodárny a kanalizace Karlovy Vary, by měla být ukončena na začátku příštího roku. Investorem je Vodohospodářské sdružení obcí západních Čech, jehož členem je i město Tachov. Financování je zajištěno prostřednictvím komerčního úvěru. Jak už zaznělo, regionální sušárnu kalů mají už od roku 2016 na čistírně odpadních vod v Karlových Varech. I ty jsou členem sdružení. Právě na základě dobrých zkušeností bylo rozhodnuto o výstavbě další. Ona je v Karlových Varech, ale v podstatě druhé dneska v České republice nejsou. Postupně se začínají budovat v dalších místech v České republice a během několika let to bude významné doplnění většiny větších čistíren odpadních vod na našem území.